Ahoj, hlásím se po delší odmlce. Lenka se mnou není, ta ještě v Čechách. Já jsem teďkom průvodcoval víc než týden na Ebru. Mám 3 dny volná a dlouho jsem nechytal slunce, takže se na to těším, budu to zkusit. Je těsně po deštích, tak 2-3 dny. Řeka má poměrně slušný průtok, nějakých, abyste měli představu, běžně protíká 50 metrů krychlových, teď teče nějakých 350-400, takže to není vůbec špatný, spoustu těch ryb je vytlačených u břehu, ve vracácích a já zkusím vláčku. Mám na to super prut jemnej, moderní, tenký blank, ale vydrží nesmysl. Myslím si, že už touhle dobou, když vypustím video, tak bude dodání v těch lepších obchodech a na našem hlavně webu wagnerfishing.cz nebo com, ani nevím. Takže volím dneska přívlač, do toho budu ještě vertikálovat, zatím mi pofukuje, takže zkusím přívlač, ryby budou hodně vysoko, uvidím, jak se budou chovat, později vyzkouším i vertikál. Na začátek volím Kajtech Swin Impact Fed, mám 5.8, 4.8, každý mám s jinou váhou hlavičky, tady to je nějaká 15, tady to jsou 28 podle mě, něco takového. Tahle tam mi přinesla štěstí, jsem ji našel v krabice, jsem na ní chytl toho žlutého sumce, možná jste ho viděli u mě na profilu na fotkách. Takže já začnu s ní. Mám šňůrku na nějakých 40 kg, bohatě stačí. Takhle dvakrát provlíknu, jednoduchý úzel. U těch tenčích šňůr je lepší obmotat alespoň 10, spíš 12 krát. Šňůru lehce naslinit, pořádně dotáhnout a klidně nechat. Sice to není estetický, ale delší, kdyby náhodou chtěl ten úzlý popojet, ty rybě to nebude vadit v tom proudu. Takže takhle mám nachystanou nástrahu, říkám, přívlačový trut speciálek, backcastový naviják a jdu na to. Je tam. Tam přes něco. Bohužel mi do ničeho zajel.
A je v prděli. A je to. 1-0 pro slunce. Už jedu! A zrovna v tom, jak mi to uříz, jak mi prdla šňůra, a tady o ten kámen, někam zajel, tak přijel kámoš, s kterým jsem domluvený. Jdu ho vyzvednout a budeme ve dvou. Takže 1-0, to k tomu patří, bylo to docela rychlý, myslím si, že měl hodně přes 2 metry. A jdeme na dalšího. A 7. nához, to není špatný. Já jsem si to myslel, že jsi to ty, jak troubíš, ale... Já jsem si to myslel, ale pořád jsem si říkal, naskočí signál, ať to má místí, ať tam nejedu jak idiot. Já jsem ti psal, no, a mě... jsem ti volal. To nepřišlo. Já jsem si teda vzal jenom vláčku. Natáčím to. Už jsem měl jednoho, 7. nához. Jo? A uří jsem ho, zajel do těch šutrů. Škoda. Bez šance. Nešlo s tím dělat vůbec nic. Takže berou. Takže berou. Taky jsem tankoval do lodi, jsem se nebyl jistý, jestli já mám jednu nádrž plnou nebo ne, a neměl jsem, bylo by to tak Fíjel tak. Fíjel po tobě ten pes od kterému, jo. Ten malej nebo velký? Oba dva. Po mně ten malej, on toho velkého chytil, vole, a malej, vole. Tak jsem na něj koupil, tam to děláš, vole. Aspoň tam budou hlídat auta, celý víkend, tam budou. A co jsi měl, na vláčku nebo na to? Na vláčku, jo? No. Co oni tam jsou, jsem je viděl, no, oni jsou v těch vrcácích, bude, uvidíme. Tak, tohle to snad vyřeší. Volný sedlo, ten navijáček není úplně, jsou med za náma. Tak, uvidíme, jestli tam ještě bude mít vůli. Jsem dal jiný navijáček, než jsem tam měl předtím. No, já jsem mi při tom souboji kejval, jak je tam vůle, že jo, jak má ty capky. Jak jsem neměl úzký. Vůle, tak mi Milan, jak mi to všechno ukradli, vole. Uh-huh. Že tak návím si tady té, vole. Jo, tady to už je lepší. Píče, jsem na něj zahákl rybu, ty vole, já si myslím, že ji nevytáhnu. Uh-huh. Naviják, klak. Teď mi to taky právě klekalo, jak se vidět, jsem z toho vůbec neměl dobrý pocit. Tak, stačí nám takhle vyladit. A je to. Mám tam to abučko, to staré, vole, to je vinč. Aha, mám je taky. Ale ještě ti fungujou? Ne, už je nechytám. Tak. A fungujou ti nebo ne? Tak nějak jakože jo. Jakože můžou ještě chytat, no, ale nepoužívám je. Ale chceš se jich zbavit? Ty je chceš, nebo co? No tak je, já mám tam jeden rozmrdanej, tak bys si z něj poskládal něco, víš co? Nebo jestli fungují, no. Na tu vláčku vyhovuje, víš co, ten, ta široká špule. No. A máme v Čechách, každopádně. Dám ti když tak vědět, budu nad tím přemýšlet. Tak. Vezmi si ten prd, prosím. Tam nějaký... gumy. Máš ty osmičky. Dám čtyři osmičky. Tak. To teďka to je jenom, vole, to potom, o pohybu velkém, vole, no. Takže velké kopyto. Myslím, že tady to vůbec, tady ta pičovina vůbec. Taky to bude mít, ale pohyb. To jo, ale nefunguje to. To chtěl by mi to... Já jsem s tím vláčel, vole, změnil jsem na tu a začal jsem konečně chytat, vole. Mám tady někde navázanou, tady tu, vole, oranžovku, vole. Chcel bych 5 osmičku, 4 osmi málo.
tady na ten hák, ale nevím, jestli tady mám vůbec. Čtyři osmičky tady mám. Prdele. Tak nic, nasadím tady to navázaný dildo. Černý. Jsem nepřipravený. Nemám velký gumy. Jsou věci. Toto, vole. Toto je prostě, vole. Já nevím, vole. Já si prostě nemůžu pomoct. Tady ta guma i ta barva je prostě, vole. Na to jsem nachytal nejvíc, vole, snad. No, určitě jsou nástrahy, co? Samozřejmě začátek roku, potom konec roku už je to takové slabší, že jo? Musíš tam dávat ty menší nástrahy, ale ty vole. Tak. No a teď jsou samozřejmě tady ty bandity, že? To kopyto, to je prostě luxus. Aha. Ty pičo, malej, já doma mi vzal málem, ty vole, prud z ruky, jsem to už vůbec nečekal. Takže tady nejsou, vole. A pič. Dobrý. Ale je tam akce. To bylo slušný. Málem prv pryč.